Páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Tak když to dobře půjde, tak prý v červenci už bychom mohli žít normálně, tak jak bývávalo, že by ta epidemie mohla být víceméně skoro úplně zlikvidovaná. Ale já myslím, že už nikdy nebudeme žít tak, jak jsme žili. Nemyslím to teď v negativním slova smyslu, ale taky proto, že jsme prošli zvláštní proměnou. Vemte si, co bylo lidí, co říkali, že počítač nepotřebují a nesnášejí a není na co. Tak všichni ty, co mají děti, prožili teď roční školení o počítačích, o jakým se jim ani nezdálo. S mobilama jsme se všichni naučili všechno a potvrzujeme PDFka, podepisujeme, odesíláme. Bylo to největší školení IT v historii. A ono to má samozřejmě dopad i v tom výzkumu. Já jsem koukal, že třeba Izraelci teď přišli s tím, což mě velmi zaujalo, že objevili nějaký receptor v mozku, který ovlivňuje vlastně chuť k jídlu, lépe řečeno doslova hlad. A v rámci toho výzkumu na vakcínách a tak dále si řekli, že by tenhle receptor šel taky ovlivnit, že to je nějaký v podstatě receptor, který ovlivňuje to, že máte hroznou chuť jíst a že když ten výzkum půjde dobře, že půjde vypnout. Takže vy dostanete hlad a vy ten hlad vypnete. To se mi zdá fantastický. Jedna, která pak nebude problém s líní a s patřičnou váhou, taky člověk ušetří. No a říkám si tak, když půjde vypnout hlad, půjde vypnout žízeň, půjde vypnout úplně všechno. Jakýkoliv podnět. Pěkná holka, ale ji vypnu. No a na druhou stranu samozřejmě ten digitální vývoj ved taky k tomu, že jsme si všichni zvykli na to dělat videorozhovory. A už jsem zažil, není to tak dlouho, že mluvil můj známý se svojí partnerkou a říkal, no ne, jsem tady s přátelem a my jsme tady tři a jsme venku a tak. Jo. No, tak jo, no, dobrý, tak já pak zavolám. Protože mu řekla, tak ukáž. A teď si představte, co bude. Najednou budete jako nedostupný, nebo vám řekne partner nebo partnerka, no ukáž mi video, proč seš vypnutá. Úplně jiný život.